Já to budu filmovat. Kdo chce mít nějaký pokřiky ke středu vesmíru, tak klidně může. Mexická vlna zde bude, jo? Na koho to zamíří ten zařve? Na co? Na zde? Zde! Ale ne, až na nás bude koukat. Kouká, pojď se kouká. Tak. Zde! Zde! Hejtmana neslyším. Zde! No proto. Zde! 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 Na ten ho přidej! Zdejme mexickou vlnu s kolama! Tak jeď! Jedem, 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 jedem vlna! Kdo to kazí? Hejtmane!